Mnoho lidí nese v sobě nepřijaté nebo zraněné dítě, které potřebuje péči a uzdravení. Spojení se svým vnitřním dítětem umožňuje projevit mu pochopení, lásku a péči, kterou možná v minulosti postrádal. Je proto velmi důležité spojit se s ním, a to hned z několika důvodů. Tím nejdůležitějším důvodem je sebeuvědomění a sebeakceptace. Vnitřní dítě je částí naší osobnosti, která zahrnuje naše nevinné, hravé a autentické já. Spojujíc se s touto částí můžeme lépe transformovat negativní vzorce chování. Mnoho negativních vzorců chování, které se opakují v našem životě, může mít svůj původ v dětství. Spojení se svým vnitřním dítětem nám umožňuje identifikovat a pochopit tyto vzorce a transformovat je. Tím se otvírá prostor pro nové a zdravější způsoby vnímání a jednání. Také si můžeme lépe uvědomit své vlastní potřeby, touhy a hodnoty. Tímto spojením posilujeme svou schopnost akceptovat sami sebe se všemi našimi chybami a nedostatky. Vnitřní dítě je také spojeno s naší kreativitou, hravostí a radostí ze života. Když se spojíme s touto naší součástí, můžeme znovu objevit naše ztracené záliby, sny, nadšení a radost ze života. To nám umožňuje prožívat život s větší lehkostí a radostí. Spojení se svým vnitřním dítětem je tedy cesta k vnitřnímu růstu, uzdravení a celistvosti. Pomáhá nám seznámit se s našimi vlastními emocemi, potřebami a touhami a posiluje náš vztah k sobě samým. To pak následně ovlivňuje naše vztahy s ostatními lidmi a způsob, jakým prožíváme svět kolem sebe. Připravte si pohodlné místo, kde se můžete uvolnit a ponořit do svého nitra. Začněte tím, že se usadíte v pohodlné poloze a zavřete oči. V průběhu této meditace se spojíme se svým vnitřním dítětem a objevíme hlubokou sílu a radost, kterou toto spojení může přinést. Soustřeďte se na svůj dech. Pamatujte, že dech je mostem mezi vnějším světem a vaším nitrem. Pozorujte, jak se váš dech při nádechu plynule vstřebává do vašeho těla a při výdechu zase plynule odchází ven vše, co už nepotřebujeme. Uvolněte se při tomto proudění dechu a přijměte ho jako zdroj života a klidu. S vaším dechem se stáváte stále klidnější a vědomější k přítomnému okamžiku. Představte si teď, že jste ve starém pohádkovém lese, obklopeni nádhernou přírodou. Slunce prosvítá skrze listy stromů a maluje hřejivými paprsky na vaší kůži. Cítíte teplo a bezpečí tohoto místa.
Teď si představte malé dítě, kterým jste kdysi byli. Pozorujte ho, jak si hraje ve středu lesa. Jak vypadá? Jakou má barvu vlásku? Jaký má výraz ve tváři? Pozorujte ho s láskou a porozuměním. Je radostné, plné energie a zvědavosti. Vidíte, jak se dítě bezstarostně pohybuje, objevuje a prožívá svět kolem sebe. Pamatujte si, jak jste se cítili vy jako toto malé dítě. Bez očekávání, s otevřeným srdcem, objevující zázraky v každém okamžiku. Pozvěte toto vnitřní dítě k sobě. Buďte mu vřelým průvodcem na cestě k jeho dospívání. Představte si, jak se přibližuje a jak se obejmete. Cítíte jeho jemnou a čistou energii, která vám přináší pocit radosti a lásky. Sdělte svému vnitřnímu dítěti, že jste tu pro něj, že ho milujete a že je v bezpečí. Můžete se zeptat svého vnitřního dítěte, jak se cítí. Naslouchejte jeho odpovědi s pozorností a soucitem. Možná vám sdělí něco, co jste dlouho potlačovali. Vyslyšte ho. Buďte trpěliví a otevření všemu jeho sdělení. Vaše vnitřní dítě se totiž možná potřebuje vyjádřit. Vyjádřit své obavy, touhy nebo starosti. Teď si společně s vaším vnitřním dítětem sedněte na měkký mechový koberec uprostřed lesa. Uložte si dítě do klína a objímejte ho. Představte si, že ho hladíte po vláskách a sdělujete mu, jak jste na něj hrdí za to, jak statečné a silné je. Připomeňte mu, že si zaslouží veškerou lásku a radost, kterou v životě najde.
Možná uslyšíte hlasy, které vám připomínají potřeby a touhy vašeho vnitřního dítěte. Možná si uvědomíte, že je třeba více se starat o sebe, poskytnout si více radosti, hravosti a zábavy. Možná budete slyšet slova útěchy a povzbuzení. Přijměte to všechno a buďte připraveni poskytnout svému vnitřnímu dítěti to, co potřebuje. Teď se společně zhluboka nadechněte a vydechněte veškerý stres, obavy a negativitu, které jste si možná přinesli s sebou. Všechny ty starosti necháme v lese a vrátíme se k tomu, co je opravdu důležité. K přítomnému okamžiku a spojení s vaším vnitřním dítětem. Vaším vnitřním dítětem je zdroj neomezené kreativity, radosti a intuice. Můžete se k němu kdykoliv vrátit a objevovat svět z jeho perspektivy. Připomeňte si, že jste jedno s tímto vnitřním dítětem a že máte schopnost žít s radostí a autentičností. Předtím, než ukončíme tuto meditaci, dopřejte si chvíli, abyste svému vnitřnímu dítěti poděkovali za jeho přítomnost. Dejte mu pocit, že je pro vás důležité a že ho milujete. Pamatujte si, že můžete přistupovat ke svému vnitřnímu dítěti kdykoliv
a že je to zdroj nekonečné síly a radosti. Postupně se začněte vracet zpět do přítomného okamžiku. Cítíte pevnost země pod vámi a vědomně se vraťte do svého těla. Otevřete oči a lehce protáhněte celé své tělo. Možná vás při této meditaci napadly některé myšlenky, které je třeba zpracovat. Pokud chcete, můžete ještě chvíli setrvat ve stavu, ve kterém se právě teď nacházíte, a jednoduše jen buďte. Nebo si tyto myšlenky můžete napsat na papír, abyste na ně nezapomněli a mohli se k ním pravidelně vracet. Tuto meditaci si můžete dělat tak často, jak jen budete chtít a potřebovat.